Kdy jste a komu naposledy vykládal tarotové karty? To je jednoduchý. Já vykládám tarotové karty jenom sobě. A na co se ptáte? Takže byl jsem to já. No, ptám se vždycky na to, co mě nějakým způsobem, dejme tomu, trápí, nebo co zrovna řeším ve svém životě, ve své životní situaci a s čím si nevím rady. Tak oni jsou takový prostředek, dá se říct, že to je součást nějaký terapie asi, pro mě teda. A nebo odvažoval bych se vykládat někomu jinému, ale mě to pomáhá někdy buď v nějakých rozhodnutích důležitých, a nebo když se zaobírám něčím v sobě a nedokážu si to přesně pojmenovat, tak dejme tomu. Tak, a naposledy, teď má dlouhou pauzu, naposledy tak 2 měsíce zpátky. A díte se s kartami i o tom, jestli máte vzít nějakou roli? Ne. Já se neptám na konkrétní otázky a myslím si, že je dobrý se neptat těch karet tak otázkami, na který se odpovídá ano, ne. Takže, protože takhle to podle mě nefunguje. Oni vám neřeknou, co máte dělat. Ale můžou vás nějakým způsobem nasměrovat nebo vám ukázat to, co třeba nedokážete, co třeba nejste schopen dohlídnout, co přehlížíte. No. A nosíte je u sebe pořád? Mám je doma. Mám je od 17 let, pesegra mi je dala, když mě bylo 17, tak je mám dostala dlouho. No. Čím vás okouzlily tarotové karty? Protože vy máte pořád jedny od těch 17. No, já mám Crowleyho tarot a ten mě okouzlil hlavně tou estetikou, protože ty tarotové karty jsou těch sat je neskutečně moc. A jak jsou nakreslený a ta estetika těch karet je taky, jsou podle mě tisíce karet, v nás stovky, tisíce po světě. A ten Crowleyho tarot má teda neskutečný i tu velkou, i tu malou arkánu, pro mě krásně zobrazenou a přijde mi tam, byť to, když jsou samozřejmě originály, jsou to tisky, prostě nějaká zapůsobila na mě ta hloubka těch vyobrazení, těch symbolů, co tam zrovna na té kartě je. No. Kdo vás naučili vykládat? Trošku jsme se ségrou to dělávali, ale nikdo mě neučil, proto mě včera psala kolegyně produkční, jestli jsem nechci vzít, tak já jsem si úplně zalek. Já jsem měl z Karlových Varů ze zájezdu s Davidsem a říkal jsem si, ježišmarja, oni si myslí, že já tam budu, že jsem takový, jako, že jsem profík a já se za to nepovažuji, ani nejsem. Takže mě to nikdo neučil, ale je spousta knížek, samozřejmě je spousta knížek, kde si můžete přečíst, jak karty fungují, jak se k ním chovat, jak se na ně napojit. No mě jo, já jsem potom přesvědčený. No. A ptáte se na budoucnost, nebo ptáte se na věci, které vás čekají, nebo se ptáte na to, jak se rozhodovat v nějakých situacích, jste říkal o tom, že když se nevíte rady, tak ptáte se i na třeba vzdálenější budoucnost? Já se právě snažím neptat se tak říká jako vůbec, i když to samozřejmě nějaká otázka tam asi musí být, no. Ale neptám se, co bude, není to takový dotazník, někdy? Jako typu, budu rozumím. Šťastný, budu mít peníze, kde umřu, nebo... To rozumím. A nechal jste si vy někdy sám vykládat karty, byl jste u kartářky, věříte v to? Jo, nechal, byl jsem několikrát u různých, jako. Většinou to dělají ženy, protože jste prostě víc napojený asi na to, na ten vesmír. Takže nechal. A pomohlo vám to? Jo, já říkám, já jsem o tom přesvědčený, že oni, pokud ty karty jsou, záleží, kým jsou vytvořený, za jakým účelem a jak, tak tam ta nějaká energie vložená je a pokud se dokážete na to naladit, tak oni vám něco jako vysílají, no, já jsem o tom přesvědčený. A já se neptám na budoucnost, to ne, většinou se ptám právě na to, co spíš mě, fakt to souvisí s nějakou osobní terapií, když něco řešíte, ať je to ve vztahu nebo sami v sobě, ono to je všecko, nebo v práci, ale ono to je všecko vlastně spojená nádoba ve finále, tak a něčím se nedokážete to rozlousknout, nevíte vlastně, co zatím je, že jste třeba nervózní v práci nebo doma nebo a tak dále. Tak z těch obrázků vyčtete. Tak se na to zaměříte, no, dáte, dejme tomu, že si položíte nějakou tu otázku nebo nějakou, dáte to do nějaký věty a tu vyšlete k těm kartám, no, a míchají se taky různě a pak nesmíte moc přemýšlet, nesmíte se nechávat vést hlavou, nemusí to být tak jako... A není to tak, že vás potom to, co se z těch karet dozvíte, vlastně předurčuje k tomu, abyste dělal to, co v těch kartách vidíte?
Může to tak být pro někoho, no, samozřejmě. To je jak... No, vy na tom nesmíte být závislí, no. Vy nesmíte si myslet, že vy musíte normálně žít a být svobodný člověk. Není to člověk. Doma, to, co se tam dozvíte. No, to je jako kdybyste nedokázala žít bez toho, aniž byste každý den chodila k nějakému terapeutu. Vy musíte prostě normálně žít se vším, že s chybama a se spontanitou, co k životu patří. A mě, když tohle je opravdu nějaký rádce a mě osobně se potvrdilo, že ty karty se mnou komunikují, protože jsem zažil xkrát, zrovna nevím kdy, asi 2 roky zpátky, možná rok, že jsem něco řešil a já jsem si poprvé v životě vytáhl stejnou kartu po sobě, z těch, tam je 78 karet, že vlastně jsem věděl a nechtěl jsem si to připustit, že jsem něco nevyřešil a to třeba nepovažuji za náhodu. Takže vám to karty připomněly. No, no, že já jsem chtěl už, já mám jako, jak jsem takový netrpělivý, nebo to je jako moje téma, tak jsem to, a jsem si, jsem si vytáhl stejnou kartu a tam jsem úplně, jak kdyby vám fakt někdo říkal, Václave, tyž před, jak tohle. Když mluvíme tohle o té budoucnosti, tak co myslíte, že budete dělat v roce 2041, kde se odehrává film Bod obnovy, ve kterém hrajete agenta Europolu Mansfelda? Já nevím, no. Není to tak, jako to bude za chvilku, co? Já myslím si, to jsou spíš asi přání, kde bych chtěl být. Tak kde byste chtěl být? Asi víc v přírodě, nebo rozhodně, no, mít nějakou spojitost, s čímž myslím, mít třeba někde chalupu nebo nějaký místo v přírodě, tak tam se možná vidím, že budu mít víc rozdělený svůj čas mezi dejme tomu Prahou nebo mojí prací a přírodou. Když se řekne česká science fiction, tak to samo o sobě zní skoro jako science fiction. Neměl jste strach do toho jít? No, když mi to takhle někdo zavolal poprvé, což byla, myslím, teď nevím přesně kdo, já si vzpomenu, Maja Hamplová, protože ona to obsazovala, tak mi to taky udělalo, že jsem tak zaskřípil zuby. Ale byl jsem zvědavej. Zase druhá emoce byla hned, že jsem byl strašně zvědavý, protože to se vám neděje moc často, že vám někdo má být sci-fi. A na tom castingu, když jsem se potkal s Robertem Hlozem, což je vlastně autor, duchovní otec celý té myšlenky a i režisér, jsem pochopil, že se s ním chci, že s ním chci pracovat. No. Hrdinové Bodu obnovy řeší otázku, jestli má člověk zasahovat do božího řádu a může ovlivňovat nesmrtelnost. K čemu jste dospěl vy? Má nebo nemá? No, je to teda fakt strašně, my jsme si to pokládali tam, myslím, že už jsme všichni herci z toho tuto otázku zodpovídali a to neumím odpovědět na to, jsem si přiznal si, protože já instinktivně bych řekl, že ne, že jako zasahovat do toho vesmírného nebo božího řádu, že vlastně ne. Řekl bych asi ne a na druhou stranu já nevím, jestli jste ten film viděla. Je to lákavé, ještě ne? No, lákavé v tom smyslu, že kdybyste zažila, nevím, autonehodu a měla byste se rozhodnout, jestli zachránit život vašeho dítěte nebo někoho blízkého, tak v tu chvíli bych bez rozmyšlení řekl ano. A vy byste se nechal obnovit, chtěl byste žít věčně, obelstít smrt? Jo, ne, asi ne. Jako tímhle tím způsobem ne, ale možná nás to jako čeká, no. Vy jste přesvědčený o tom, že se život neodehrává jenom tady na Zemi, ale ještě někde jinde. Co tím myslíte? Kde si představujete, že se nějaký život odehrává? Nevím asi kde. No, určitě někde ve vesmíru, no. Myslím si, mně přijde jako že dost náhodný nebo výjimečný to, že by ten život se odehrával jenom na jedné planetě prostě ze všech galaxií, že to je a že zrovna jenom jako ve fyzických tělech tady přijde mi to nedává mi to smysl, jako že by to bylo jenom tady a v tom obrovském prostoru, který si nikdo z nás nedokáže ani představit, že jo, vůbec to nejde jako pojmout. A je to asi jiná forma života, než to, co je tady na Zemi? No to asi jo, to asi určitě jo. Tak to mně přijde. Samozřejmě, že pro někoho to můžou být, já nejsem astrofyzik, ani vědec, ani kvantový fyzik, takže je to všechno o nějakém, asi o nějaké intuici nebo přesvědčení a pro někoho to může být směšný, protože na to nemám důkazy. Tak rozumím tomu. Ale
to je nějaký vnitřní vlastně stav, to není ani víra, že to takhle prostě vnímám a nedokážu se toho zbavit, jako to někdo vnímá úplně opačně. A pak to mám podpořený, nebo když jsem si četl třeba Stanislav Grof nebo různý mystikové 20. století, který měli zážitky buď přes LSD, nebo přes holotropní dýchání a co oni mají za výpovědi, za zážitky, co zažili, jak se převtělovali do různých forem života, třeba na planetě jenom, tak to jsou věci, kterým taky si myslím, že ty lidi nelžou, že to jsou nějaký mezní krajní zážitky. Zkoušel jste to někdy? Holotropní dýchání? Nebo něco, co vás dostane do jiné dimenze? Úplně ne. No. Já mám z toho velký respekt. Bojím se. Chtěl jsem ajahuasku zkusit, ale možná, že na to dojde. Vlastně mi to láká a zároveň se trošku bojím sám sebe. Co zažijete? Tak vy se tam podle mě vystavíte obnažená všem svým traumatům a podle mě prohlídnete věci, na které třeba ani v tu chvíli nemáte. Že vůbec, že jako kdybyste přeskočila nějakou cestu a můžete se klidně z toho zbláznit. Že no, existují prostě toxický psychózy. Takže k tomu člověk musí dospět, aby do toho šel. A to si myslím, že cítíte, že právě ten strach nemáte. Vy věříte v reinkarnaci, v to, ve více životů a v to, že po fyzické smrti nenastane úplný konec. Tak co si představujete, že nastane? No, to nevím, ale to souvisí asi s tou předešlou otázkou. Myslím si, že ta energie, což dejme tomu ten duch, že je nějakým způsobem věčný, že je součástí něčeho komplexního. Někdo tomu říká Bůh, někdo, nevím, absolutno všeho míra, vesmíru. Jak tomu říkáte? Nijak. Ale a představujete si to, co bude, až tady nebudete na téhle zemi? Nepředstavuju, ale myslím si, že jsme nějakým způsobem veškerý živý bytosti spojení, že jsme součást něčeho, takhle bych to řekl, že jsme jako součást něčeho a že samozřejmě tím egem jsme všichni rozdělení. A když se dokážete dostat nad to, mít teda nějaký nadhled, což je vlastně, máte strašná fráze, ale velmi často používaná, mít nadhled sám nad sebou, je strašně těžký. To znamená, že sebe můžete vnímat jako ostatní lidi a můžete být k sobě stejně kritická jako k ostatním, což většinou nejde, protože většinou na sobě to nevidíte, vidíte to na těch ostatních, protože to je jasný a nežijete v těch emocích a nejste svázaná s tím jejich egem, takže lehce poznáte, že vy víte, ježiš, ten je strašně prostě jako chytrej, tohle to je jako, protože to vidíte, že jo, ale na sobě je to strašně těžký a představa, když se dostanete nad to, no tak vidíte, že vlastně všichni jsme na tom dost podobně stejně a jsme součástí něčeho, tak kam půjdeme dál, to nevím, ale myslím si, že něco je. Že to někam bude pokračovat, no. Jak moc vám v tom sebepoznání pomohl film Emil Zátopek, protože vy jste v jednom rozhovoru říkal, že až díky tomu filmu jste zjistil, kdo opravdu jste. Tak co jste zjistil, kdo opravdu jste? Já jsem to řekl asi takhle fatálně, protože jsem byl hodně ve velké euforii po Emilovi. A určitě, nevím, jestli jsem zjistil, kdo to určitě ne, ale jako na tom, na té cestě poznání jako sebe sama jsem asi postoupil díky Emilovi někam dál. No já jsem zjistil, on to každý bude úplně jinak, to herectví, jo. To je taky dost důležitý uvědomit si a každá role taky může dávat něco jiného. A někdo to bere prostě tak, že to je jenom zábava, což já mám taky tak. Je to hlavně primárně zábava a je to zábavné povolání. Ale přijdou k vám role, které vás jako, můžu vám nastavovat jako zrcadlo. A jestli s nima chcete opravdu nějakým způsobem splynout, to znamená, že musíte poznat toho člověka, což já jsem mohl, protože jsem hrál někoho, kdo opravdu existoval, tak jsem na to měl zdroje. Tak si to nastudujete a pak mu musíte dát něco ze sebe, protože ho hrajete vy, že jo? A co jste mu dal ze sebe vy? Já jsem zjistil, že jsme v něčem stejný. V čem? V něčem otravně stejný vlastně. On byl jako puntičkář, myslím, strašný jako... Perfekcionalista, pracant, dříč. To všecko, když se řekne Kamilovi Zátopkovi, tak všichni to hned odkývají. Vlastně to je ten, který prostě z ničeho vydřel tohle, to, co udělal. A já jsem... Tak to mi přijde, že tam jsem se s tím spojil. V tom jsem se pochopil, že to mám stejně, že mám jako strašnej, že funguju jako na nějakých vlastně cílech, plánech na výkon, že trošku funguju. Tak možná proto si vás vybral.
pan Ondříček. No on to viděl asi určitě dřív než já. Dřív než vy. No, vlastně. Já myslím, že on vám o té roli řekl už v roce 2013, pokud se nepletu. Jo. A vy jste měl hodně dlouhou dobu na to, abyste se připravil. Běhal jste asi 5 nebo 6 let. No. Kolik boty jste prošoupal? Hodně, jo. Netuším, kolik jich bylo, ale hodně.